Ahoj lidičky, vítejte u dalšího videa. Dneska to bude malý rozhovor. Mám tu kámoče Pinkie Pie. Tam jednou Teď se dívá na sdílení obrazovek, můžete se kouknout, jak ho vidíte. No a jako plný informace bude Pinkie Pie, kolik ti je? 180. No tak Pinkie Pie je 180. Jak byly po tebe Vánoce pěkné nebo ne? Jo, byli. A to si všechno dostal? Hodně věcí, tady ty říct už nemůžu. No tak Pinkie Pie říká, že žádný věci nedostal, to je škoda. No tak dostal nějaké blbosti, třeba nějaké nový počík, nový Skype, potom dostal nové mezi a teď miluje nějakou holku, jak se jmenovala? Andika, divné jméno. No, tak jako to bychom videjka mohli ukončit a dávejte lajky, odběry a sdílejte tyhle videa všech, i v Americe, v Africe, všude, po celém světě. No, tak to bychom u toho videa mohli zastavit, tak čau.